Jeho jméno v posledním roce obletilo média. Jeho videa přímo z fronty ukrajinské války sloužily jako zdroj informací z druhé strany, ke které máme často složitý přístup. Věděli jsme o jeho vojenské skupině Wagner, která několik měsíců působila na frontě a s obrovskýma ztrátama bývalých vězňů, které Prigožin naverboval, dobila Bachmut. Viděli jsme videa, kdy Prigožin osobně přesvědčuje vězně ke vstupu do války. Potkali jsme i legendární video, ve kterém před hromadou padlých vojáků křičí na ministra obrany Šojga a náčelníka generálního štábu Gerasimova, aby mu dodali munici. Šojgu! Gerasimov! Kde boeprypasy? Jevgenij Prigožin se stal hrdinou ruských nacionalistů. Stal se mužem, který se nebojí ušpinit si boty přímo na frontě. Muž, který se v jejich očích nebojí říct pravdu a kritizovat neschopnost ruského velení. V červnu tohoto roku spustil něco nepředstavitelného. Poslal své Wagnerovce do samotného Ruska. Během svého pochodu spravedlnosti málem došel do Moskvy. Buď vyvrátil do té doby nespochybnitelný režim Vladimíra Putina, nebo spustil občanskou válku. Wagnera a jeho vůdce Jevgenije Prigožina, který donedávna sloužil Putinovi, vítali v ulicích nadšené davy. Další je nechápali a nechápal s nima celý Západ. Jevgenij Prigožin, muž, který nemá žádnou vojenskou historii. Muž, který v 90. letech vedl síť restaurací a byl posměšně nazýván jako Putinův kuchař. Vytvořil sílu, která měla odvahu a sílu vyzvat samotného Putina. Kdo je Jevgenij Prigožin? Kde se vzal a jak vybudoval Wagnerovu skupinu? Měl opravdu sílu Putina svrhnout? O tomto muži, Západem považovaného za válečného zločince a Putinem za zrádce, bude toto video. Jevgenij Prigožin se narodil v roce 1961 v sovětském Leningradu, dnešním Petrohradu. Jeho otec zemřel, když mu bylo 9 let. Později vyrůstal se svým nevlastním otcem a matkou. Ti byli pro jeho dospívání důležití. I přesto, že Jevgenij nebyl nejhodnější dítě, tak mu vždy pomáhali a vždy se ho zastali. To mladý Prigožin potřeboval, jelikož jeho životní dráha byla od malička plná zločinu. Už jako teenager se připojil ke zločineckému gengu, s kterým prováděl drobné krádeže a vykrádání bytů. V 18 letech byl zatčen za krádež a odsouzený k 2,5 letům nucených prací v chemickém závodu. Toho neuklidnilo. Po návratu se ke krádežím vrátil a byl velmi úspěšný. Se svojí skupinou úspěšně vykradl několik bytů, kdy získal poměrně slušné cennosti, včetně šperků. Jeho problémem bylo, že krádeže nebral jen jako zdroj financí, ale i jako výzvu a hru. Jednou v ponapilém stavu se svojí skupinkou potkali ženu v drahém kabátě a ověnčenou šperky. Pro Prigožina ideální výzva. Na ulici přepadl, začal jí dusit a ukradl jí šperky. Na neštěstí pro něj byl později dopaden a tentokrát byl trest přísnější. V roce 1981 dostal 12 let tvrdého žaláře v kolonii. Toto vězení mu podle jeho slov prospělo. Sám řekl, že ho napravilo a udělalo z něj pravého muže. Toto uvěznění bude v budoucnu používat i jako motivaci pro vězně, které bude verbovat do své žoldnéřské skupiny. Napravený Prigožin je v roce 1990 propuštěn z vězení o něco dříve za dobré chování. Prigožin se vrací do jiného světa. Když byl zatčen, tak Sovětskému svazu vládla pevná ruka Leonida Brežněva. Když se vrací, tak Sovětskému svazu vládne Gorbačov se svojí perestrojkou. Země se brzy ocitne v chaosu a svaz se rozpadne. Na Prigožina znovu čeká jeho rodina, která je ochotna mu pomoct. 90. léta Sovětského svazu a později Ruska jsou rájem gengu, mafie a zločinců. Ideální prostředí pro muže z jeho historií. To napadne každého, kdo zná reálie 90. let v Rusku. Ovšem Prigožin se překvapivě vydává na zcela jinou dráhu. Pád Sovětského svazu sice vytváří velké příležitosti pro zločince, ale také pro podnikatele, jelikož se v Rusku začne rozvíjet kapitalismus. On si vybírá druhou cestu a se svým nevlastním otcem zakládá překvapivý biznis. Začne prodávat párky v rohlíku. Může to znít vtipně, ale tehdy to byla velmi chytrá cesta k bohatství. Rusové byli nadšení z amerických jídel a zboží,
Obří úspěch McDonald's a jiných fast foodů v Moskvě je dnes již legendární. V té době v Petrohradu není žádný prodejce hot dogů a Prigožin je tedy bez konkurence. V té době musí podplácet mafii, aby mohl podnikat. Takové bylo tehdejší Rusko. Jeho obchodu se ale daří. Podle jeho slov tehdy vydělával až $1000 měsíčně. Na to, že byl 10 let mimo společnost a s podnikáním začal, když mu bylo téměř 30, tak je to velmi slušný počin. $1000 bylo v tehdejším Rusku opravdu spousta peněz. Jeho kapitalistický mindset byl opravdu velmi dobrý. Brzy svůj podnik rozšířil o síť supermarketů. Ale pro Prigožina byl obchod stále více mocenskou hrou. Chtěl rozšiřovat své kontakty a nebylo nic lepšího, než založit luxusní restauraci. Tak učinil v roce 96. Brzy měl 2 luxusní restaurace, které navštěvovaly elity Petrohradu, včetně mafie a vládních činitelů. Často jedno a to samé. Restauraci začal navštěvovat také jistý vládní úředník, jménem Vladimír Putin. S Prigožinem si padli do oka. Putin si všiml jeho schopností a Prigožin zase viděl cestu vzhůru skrze Putina. Poté, co se v roce 2000 stal prezidentem, tak do restaurace přivedl ty největší zahraniční hosty. Britského premiéra Tony Blaira, amerického prezidenta George Busha mladšího a mnohé další. Ti všichni jedli s Putinem v Prigožinově restauraci a Prigožin je sám osobně obsluhoval. Udělal na Putina další dojem a rozhodl se rozšířit svůj biznis. Založil si cateringovou firmu, jejímž cílem mělo být dodávat ve velkém levná jídla. Jeho firma Concord začala získávat obří kontrakty na dovoz jídel pro armádu i do škol. Z Prigožina se stal boháč. K roku 2021 měl oficiální majetek přes $1 miliardu. Je to klasická cesta ruské oligarchy. Přes kontrakty se napojil na státní rozpočet, stejně jako většina dalších ruských oligarchů. Putin si tak zajišťuje jejich lojalitu. Když se mu někdo postaví, tak ho odpojí od příjmů z financí státu a on tak výrazně schudne. Yevgeni Prigožin byl schopný v zajišťování kontaktů a v zisku důvěry Kremlu. Tuto důvěru brzy použije pro další krok. Prigožinovy ambice nejsou jen o penězích. Chce respekt ostatních a mocenskou sílu. V roce 2014 Rusko anektuje ukrajinský Krym a Yevgeni Prigožin je u toho. Jako boháč vstoupil do oblasti bezpečnosti. V roce 2013 založil Internet Research Agency. Firma napojená na Kreml se zabývala trollingem na sociálních sítích ve prospěch ruských zájmů. Agentura zaměstnávala až přes 1000 lidí, z nich každý měl několik účtů, z kterých za den dával příspěvky na sociální sítě. Wagnerovci jsou soukromá žoldnéřská armáda, která zastupuje ruské zájmy v zahraničí, aniž by byla přímo spojená s Moskvou. Alespoň to měl být důvod jejího vzniku. Datum jejího vzniku je nejasný, hovoří se přibližně o roce 2014. Jelikož Wagnerovci nejspíše už obsazovali Krym a bojovali proti Ukrajině na Donbase, není jasné, jestli je Prigožin zakladatelem. Je konec konců zvláštní, že se někdo z cateringu přesunul k soukromé armádě. Podle několika teorií je zakladatelem Wagnera GRU, které dosadilo Prigožina do čela jen jako manažera, který je ochotný tuto skupinu financovat. Podle dalších je samotným autorem a iniciátorem opravdu Prigožin, který projekt vytvořil s podporou GRU. Prigožin nemá zkušenosti s vojenskými záležitostmi, a tak vojenským mozkem organizace je nejspíše Dmitrij Utkin. Možná je iniciátorem vzniku Wagnera, který jen získal podporu bohatého Prigožina. Dmitrij Utkin je bývalý důstojník GRU a také muž, který má na sobě náhodou vytetované insignie SS. Jo. Skupina Wagner získala jméno podle Utkina, jelikož jeho bojové volání bylo právě Wagner. Prigožin ze začátku svůj podíl na jednotce odmítal. Svůj podíl přiznal až po invazi na Ukrajinu, kdy o sobě začal mluvit jako o zakladateli. Wagnerovci se stali elitní silou, která zasahovala tam, kde ruská armáda přímo zasáhnout nemohla. Působila nezávisle, ale vždy na straně, kterou podporoval Vladimír Putin. Wagner do ukrajinské války působil v několika konfliktech. První velkou zastávkou, pokud nepočítáme působení žoldáku na Krymu, v roce 2014 byla občanská válka v Sýrii. Wagnerovci bojovali za Moskvou podporovaného Bašára Asada. Jejich cílem bylo dobývat a chránit ropná pole. Odměnou za to byl až čtvrtinový podíl z ropných polí, které Wagner kontroloval. Tyto peníze mířily do kapes komu jinému než Prigožinovi. Spolu s kontrakty od ruského státu do svého portfolia zařadili nerostné bohatství z rozvojových zemí.
Wagner v průběhu let začal působit jako elitní síla v afrických zemích. Středoafrická republika, Mozambik, Libie a několik dalších států se staly zastávkami pro Prigožina. Jejich úkoly byly široké. Tehdy byl Wagner plný bývalých vojáků i členů speciálních jednotek. Byli tak užiteční pro výcvik afrických armád v občanských válkách. Působili také jako stráže dolů a ropných polí. Někdy se jí dostávali do bojových operací. Během svého působení v Africe získávali důvěru místních vládců. Na rozdíl od místních jednotek a milicí byli důvěryhodní. Prezident Středoafrické republiky je dokonce používal jako osobní ochranku. Wagnerovci se nebáli dělat i špinavou práci. Je zaznamenáno mnoho případů, kdy se skupina Wagner dopustila mučení, znásilňování a poprav. V roce 2017 se do světa dostalo video, kde mučili syrského dezertéra, kterého umlátili obřím kladivem. Podobný způsob mučení používali i na Ukrajině. Wagnerovci byli za své služby většinou placeni opět surovinami. Kromě ropy byli oblíbeným zdrojem příjmů surové zlato a diamanty. Například v Sudánu Wagner řídí hned několik dolů, kterému podle CNN přinesli během svého působení v Sudánu zisk až 2 miliardy dolarů. Další země v Africe mu přinesly další miliardy dolarů. Wagner se snažil tyto peníze rozmělnit v desítkách menších firem, které se zabývaly těžbou surovin a mezinárodní dopravou. Takže přesná velikost jeho příjmů je nejasná. Není to obyčejná akciovka. Prigožin se stal ještě mocnějším oligarchou. Za peníze z Afriky a od ruského státu si otevřel v roce 2022 Wagner Center v Petrohradě. Velkou business budovu, která se tvářila, jako kdyby byl Wagner jen standardní firmou. Je to zvláštní, podle ruských zákonů je žoldnerská aktivita samozřejmě nelegální a Wagner by tak ani neměl existovat. Ovšem, to je Rusko. A dokud byl Wagner na straně režimu, tak se nic nedělo. Teď se situace ale změnila. O Prigožinově puči bylo napsáno již mnoho a tak vás nebudeme zahlcovat informacemi. Budeme se soustředit na roli Prigožina. Jeho moc rostla, jelikož vedl žoldáky, kteří byli napojeni na Kreml, ale ne na ruskou armádu. A tak si udělal hodně nepřátel. V roce 2018 ministr obrany Sergej Šojgu omezil jeho cateringové kontrakty s ruskou armádou. Je to tak, rivalita mezi Šojgem a Prigožinem začala mnohem dříve, než ji vnímáme. Když v roce 2022 Rusko zahájilo invazi na Ukrajinu, tak se brzy přidali i Wagnerovci. Role Wagnerovců byla trochu jiná než v Africe a Sýrii. Brzy se začaly objevovat videa, kdy sám Prigožin navštěvuje věznice a verbuje vězně do svých služeb. Tato praxe byla běžná i za druhé světové války, jen tehdy měl Sovětský svaz přísnější podmínky. Wagner po dohodě s vládou verboval prakticky kohokoliv s výjimkou pedofilů, odsouzených za znásilnění, drogy nebo alkoholismus. Během Prigožinových projevů se potvrdilo, co bylo jasné už předtím. Prigožin stojí za Wagnerem a stává se tak jeho tváří a reklamou. Osobně navštěvuje věznice a jeho projevy se šíří na sociální síti Telegram. Na ní se stane Prigožin velmi aktivní, podává zprávy z fronty, kde se tváří jako obyčejný muž, který se stará o své muže na frontě. Nebojí se navštívit místo největší vřavy, ušpinit se bahnem a vše nahrát na Telegram. Co je hlavní, tak se nebojí kritizovat velení ruské armády čele s ministrem Sergejem Šojgem a náčelníkem generálního štábu Valeriem Gerasimovem. Ikonické video, kde stojí před mrtvolami svých vojáků a řve na dálku na Šojga a Gerasimova, jsme si již ukázali na začátku. Byl to jen zlomek. Za munici a špatné rozhodnutí kritizoval vedení armády permanentně. Několikrát jim překročil ruský cenzurní zákon. Kdyby byl obyčejný občan, tak už by byl dávno zatčen. V té době zatím nikdy přímo nekritizuje Putina, jenom může pod ním. Nikdo neví, co chce. Spekuluje se o tom, že by byl rád ministrem obrany místo Šojga. Prigožin se snaží získat velké vítězství na frontě, aby získal veřejnou podporu. Vrhne všechny své síly na upřímně bezvýznamné městečko Bachmut, udělá z něj ruiny a pod jeho vedením zde zemře až 20 000 Wagnerovců. Z toho až polovina vězňů. Nejspíše zajde ale až moc daleko. Jeho mocenské ambice jsou trnem v oku ruského vedení, a nejspíše si toho začíná všímat i samotný Putin. Podle některých spekulací, Wagnerovcům nedodávají munici právě z obavy z Prigožinovy moci. Šojgu vydává nařízení, že všechny žoldnérské skupiny budou muset podepsat kontrakt s ruskou armádou a budou sloužit přímo pod jejich vedením.
Šéf Wagnerovců ale zuří. V posledních telegramových videích začíná otevřeně kritizovat válku. Přizná, že stojí na lži. Otevřeně mluví o tom, že Ukrajina válku nezahájila a Doněck nikdo nebombardoval. Nazývá Putina dědečkem, což je posměšné označení pro ruského vůdce od opozičních sil. 23. června večer jsme začali sledovat neuvěřitelné události. Prigožin obvinil Šojga a Gerasimova, že schválili bombardování kempu Wagnerovců na frontě. Naštvaný Prigožin vyhlašuje pochod spravedlnosti, cílem odstranit vedení armády. Jeho vojska překračují hranice mezi Ukrajinou a Ruskem. Míří na Rostov, první velké město při hranici. Jako bychom se probudili do jiné reality. Ráno se obeplouvají záběry Wagnerovských vojáků, kteří obsazují Rostov, Prigožin jdu také a jeho konvoj míří na Moskvu. Je to jako pochod Napoleona na Paříž, při jeho návratu z Korziky. Vojáci, které posílá Moskva, aby Prigožina zastavili, se vzdávají anebo Wagnerovců rovnou přidávají. FSB vydává zatykač na Prigožina. Bývalý hrdina ruské propagandy se stává zrádcem. Putin pronáší projev k národu a vyzývá Wagnerovce, aby se vzdali. Prigožinovo jméno nezmiňuje. Nikdy nezmiňuje jména domácí opozice, kterou opohoruje a která ho ohrožuje. V minulých projevech ani osobně neřekl jméno Alexeje Navalného. Wagnerovce ale nic nezastavuje. V Rostovu je vítali davy lidí, jako by byl Prigožin symbolem změny. Poměrně zvláštní změny, jelikož je Prigožin jednou z hlavních postav války. Konvoj na Moskvu vede neonacista Dmitrij Utkin. V Moskvě už na Wagnerovce prý čekají jednotky věrné Putinovi a Prigožin vydává nečekaný rozkaz tomu se zastavit. Do sporu prý vstoupil běloruský prezident Lukašenko, který nabídl Prigožinovi azyl výměnou za zastavení pochodu. Ten souhlasil. Nejspíše se nejedná o samotnou akci Lukašenka, spíše se stal prostředníkem jednání mezi Moskvou a Wagnerovci. Putin z rebely jednat nechtěl, jeho image by to nepomohlo. Převrat tak skončil a Prigožinovo impérium ztratilo velký příjem financí. Kontrakty s ruskou armádou byly zrušeny a velkou část majetku, která byla v sídle Wagnera v Petrohradě, zabavila tajná služba FSB, včetně zlatých cihel a kokainu. Část peněz a majetku se ale nedávno vrátila zpět do jeho vlastnictví. Budoucnost Wagnera je nejasná. Prigožin otevře tréninkové centrum Wagnera v Bělorusku a nejspíše podepíše kontrakty na výcvik běloruské armády. Sám se několikrát vyjádřil, že by se rád vrátil do Afriky. Dmitrij Utkin a další radikálnější členové Wagnera se od něj ovšem oddělili. Podle informací zahraničních médií byl Dmitrij Utkin a velká část nespokojená s rozhodnutím neobsadit Moskvu. Prigožinovo prohlášení o konci rebélie na Telegramu provázely v drtivé míře reakce klouna. Prigožin byl při odjezdu z Rostova oslavován jako hrdina. Mnozí lidé se s ním fotili a podávali si s ním ruce. Jeho osud bude do budoucna zajímavé sledovat. Na západě je považován za válečného zločince a Putin zase zradu neodpouští. Nachází se teď mezi dvěma bloky. Co bude dělat? Ochrání ho pobyt v Bělorusku nebo raději odcestuje do Afriky, kde bude kompletně separovaný od Moskvy sloužit se svou žoldnéřskou skupinou? Jen čas nám na tyto dohady odpoví. Děkujeme za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám líbilo, tak nám tam zanechte like či komentář. Obojí pomáhá algoritmu a moc nám pomůže. Určitě nám napište, co si o tom celé myslíte a budeme se na vás těšit zase u nějakého videa. Takže zatím.